A častá otázka, s kterou se setkáváme, je, že například ředitel je ve škole nový, školu přebere a řeší zařízení, které ve škole má, infrastrukturu a tak dále. A dá požadavek vlastně na konzultanta IT guru, jestli by mu s tím nepomohl. A mohl by se nám říct, jak taková to konzultace probíhá? My školám nabízíme vytvoření IT auditu, kdy projdeme celou tu infrastrukturu, zjistíme rizika, která v té škole mohou z hlediska IT infrastruktury a zabezpečení být, a snažíme se nějakým způsobem té škole pomoci. Když ten audit provedeš, předpokládám, že ředitel dostane o tom nějaký dokument nebo něco podobného? Ředitel dostane výstupní zprávu, kde má zapsaná všechna rizika a k ním jednotlivá opatření, která ta daná rizika řeší. Takže potom s tím dokumentem může například za zřizovatelem? Přesně tak, má tam ty jednotlivý seznam, má tam i kritičnosti k daných rizik a může řešit ty nejdůležitější věci. Já bych možná ještě doplnil, že ta konzultace může být s tou školou opakovaná, což znamená, že když Tomáš dá ty doporučení, tak se třeba do té školy může po 3 měsících vrátit a zjistit aktuální stav a případně dále pomoci.